Takže čau, vítejte na kanále Ants Check. Pořád se mě všichni ptali, jaký je můj nejoblíbenější druh a co se stalo s kolonií Camponotus singularis. Když vydržíte dost dlouho, uvidíte, jestli přežiju jejich útok na můj prst. První záběry přestěhované kolonie Odontomachus rixosus. Dorazili v 15-centimetrové skumavce a po nabídnutí hnízda se ochotně přestěhovali. Vybrali si komoru nejvzdálenější od vchodu. Určitě už sledujete jejich hladné pohyby. Je to jedna z prvních věcí, kterých si všimnete. Pomalé vypočítavé pohyby se zbraní rozevřenou na 180 stupňů působí až inteligentně. Druhá komora jim moc dlouho nevydržela, tak se brzy přestěhovali do třetí a čtvrtou už měli prozkoumanou. A jak poznáte, že se jim v hnízdě líbí a podmínky jim vyhovují? Večer jim dáte dva malé moučňáky a další den najdete tři čerstvá vajíčka. To obecně platí u nových kolonií, co přicestují. Pokud nemají žádný plod nebo si ho při přepravě sežerou, ve správných podmínkách zdravé královny do pár dní nakladou. Královny snad všech poneromorfních mravenců nejsou moc rozdílné od dělnic. Zde je odlišnost viditelná celkem dobře. Královna je o pár milimetrů delší, má větší zadeček, širší hlavu a kratší úsadla než dělnice a hlavně má masivnější hrudník uspůsobený k upevnění silných létacích svalů. Jestli se koukáte dobře, museli jste napočítat královny dvě. To proto, že je tento druh polygynní a docela extrémně. V přírodě měly některé nalezené kolonie přes 80 královen se stovkami dělnic a průměrný počet je kolem 100 dělnic a 20 královen. To je proti většině našich mravenců výstřední vlastnost. Důvodů, proč jsem mravence rodu Odontomachus chtěl, je víc. Ve videu Ask 1 se mi označil za moje nejoblíbenější a to se nezměnilo. Navíc je mám jako téma bakalářské práce a příležitost je koupit od soukromého chovatele se naskytla na mé narozeniny, takže to bylo perfektní. Mravence, které budu zkoumat vypreparované na štících pod lupou, budu moct pozorovat živé a dozvím se tak o nich mnohem víc. Kromě nich jsem dostal i další specimeny v etanolu, třeba jednu Solenopsis geminata. Jejich formikárium se skládá z plastové krabice s vrstvou substrátu a sádrového hnízda v plastové krabičce. Podrobnou tvorbu takovéhohle hnízda si projdeme až v chystaném videu, jak vyrábět formikária. Ale v mých shortech najdete krátký souhrn toho, jak jsem právě toto hnízdo vyráběl. Koncept byl vytvořit jednoduché komory podobné těm, co tyto primitivnější druhy mají. I když rixosus preferuje středně vlhká hnízda pod listy nebo ve dřevě. Přechody mezi komorami jsem zasypal substrátem, aby si kolonie rozšířila obývenou plochu až po vyroste. Plány ovšem měly vlastní. Do každé komory jsem decentně vsypal půdy, aby se jejich larvy mohly úspěšně zakuklit a zamotat si kokon. To je u poneromorfů docela důležité a říká se, že setupy bez vhodného povrchu či nedostatku substrátu jsou problémové. Trocha hlíny také umožní dělnicím hnízdo upravit podle svých představ. Sádra je to tvrdosti třídy 3, měkčí než to na hnízda nepoužívejte. Kolonie dorazila s asi 15 dělnicemi a dvěmi královnami. Proč ne jen královnami? Koupit samotné královny je složitější než malé kolonie. Šance na královnu v horším stavu, co může při přepravě umřít, je vyšší. A i mě do několika týdnů pošly asi 3 dělnice. Také záleží, jestli chcete výzbu nebo ne. Chov poner od královny je o dlouhodobé trpělivosti. Odonty mám v plastové krabici z večerky s objemem 1,5 litru. Než dávat do fancy vivária, začnu s něčím menším a jistějším. Víka si nevšímejte, to je použité od jiného živočicha. Ventilace je ale dostatečná. Menší vrstvu substrátu jsem vytvořil smícháním rašeliny, písku, listové směsi a substrátu pro pokojovky. Důležitá je i živá část půdy neboli edafon. Mix štírků, pancířníků, tropických izopodů a chvostoskoků mám od Ants Europe. Jsou tam také draví roztoči, kteří hlídají množství ostatních roztočů a jinak se přiživují na zbytcích nebo chvostoskocích. Ostatní rozkladači se živí zbytky po kolonii a listy. Aktuální krabice je docela malá a asi by to chtělo menší expanzi. Substrát je v krabici hlavně pro udržování stabilnějšího klimatu. Relativní vlhkost se tak drží mezi 60 až 80% a ve vlhčeném hnízdě může být vyšší,
což není nutně u tohoto druhu správně. V chladných měsících je teplota zajištěna topným kabelem, vedeným po horním okraji krabice. Kabel tak nevysouší substrát a proto se nedá v takovýchto formikáriích využít topných desek. Vzduch je vyhříván na 25 až 27 stupňů Celsia, což je v mezích ideálu. S blížícím se létem teplota v pokoji stoupá a kabel tedy není nutný. Kolísá mezi 25 a 28 stupni Celsia. Kladení vajíček a vývoj potomstva je silně podmíněný množstvím potravy. Od entomachu jsou lovci a spotřebují opravdu hodně hmyzu. Nejlepší je krmit je několikrát týdně, ale pokud takovou možnost nemáte jako já, i dvakrát týdně bude stačit k tomu, aby se plod v pořádku vyvíjel. Na rozdíl od běžných druhů trvá vývoj vajíček podivuhodně dlouho. Dlouhých 6 týdnů krmení a přibývání nových vajíček, než se začnou líhnout larvičky. Ty naopak jsou stělesněním rychlosti. Během týdne až 10 dní narostou a zakuklí se. Tmavě hnědý kokon chrání kuklu 3 týdny, než se líhne nová dělnice. Když mají larvy, je opravdu důležité je krmit často a dostatečně, nebo skončíte s malými dělnicemi jako já. Možná by se tihle dali označit za nanitiky. Moje dělnice mají někde kolem 7 až 10 mm a královny mohou mít takových 10 až 11, ale budu je muset přeměřit a ujistit se. Bonér je krmení klíčové, vaše chyby totiž nedokážou vykompenzovat zásobami jako jiné vývojové mladší druhy. Kvůli tomu jsou jejich dravé larvy oddělené tak překvapivým způsobem. Na zadní části mají něco jako přísavky a jsou přilepené ke stěně daleko od sebe, aby se navzájem nesežrali. Takový hlad mají. Entomachus má tak trochu dvojitou osobnost. Většinou je uvidíte pohybovat se pomalu, jak rozvážně prozkoumávají své okolí, spoléhajíce se na svá význačně dlouhá tykadla, která tak trochu nahrazují zrak. Avšak nosí nebezpečné zbraně. Po promyšleném útoku plastovými čelistmi přichází omráčení kořisti v podobě jedu dopraveného žihadlem a své zbraně se nebojí používat. Na to, jak přesně fungují jejich čelisti, se podíváme v budoucnu. Funguje to ale podobně, jako když chcete prstem něco odpálit a opřete se o palec jako o západku. Když západku uvolníte, prst vystřelí. Rychlost čelistí se pohybuje kolem 150 km za hodinu a využití energie tím generované je různé. Kromě útoku i různé druhy katapultace. Pryč před hrozbou nebo směrem ke kořisti, ale i útěk z jámy mravkolva. U Rixosus jako jediných Odontomachus bylo pozorování také skákání vpřed. Jestli to umí i moje kolonie a jak to funguje, to jsou otázky pro další video. Otázku, kterou bych určitě dostal v komentářích je, jestli jejich kousnutí bolí. Proto jsem předně strčil prst, abych to otestoval. První pokus byl strašidelný a jen to prosím nezkoušejte doma. Já se aspoň tvářím, že vím, co dělám. Při kontaktu jejich čelistí a rovného pevného materiálu se energie vrací k odesílateli, což dělnici katapultuje vzad. Proto je cvakání do nechtu bezpečné, ale u kůže si nejsem 100% jistý. A ne, nebolí to. Moje reakce byla taky opožděná tak o 1/4 sekundy. Co dělá jejich kousnutí tak strašidelné je ten slyšitelný zvuk. Zní to jako stisknutí pinzety, ale jinak je to takové lupkání, které moc hlasité není. Na pinzetu útočí ochotněji než na můj prst
ale katapultují se jen od rovného povrchu. Bacha na letající mravence mimo formikárium. Rixíci jsou zajímaví a odlišní od toho, na co jsme v Evropě zvyklí prakticky vším. Sice i na Slovensku najdete tzv. Snapjaw ants rodu Strumigenis, kteří se mohou vyskytovat i u nás, není toto pravé ořechové, protože mají jen 2 mm a živí se malým zooedafonem. Více o nich na webu polistes.sk od Filipa Repty nebo ve vědeckém článku, na kterém se podílel se slovenským myrmekologem Adriánem Purkartem. Odkazy jsou v popisku. U nás jeden druh Odontomachus je. Sice je starých nějakých 20 milionů let a je to dokonce jeden ze 3 známých fosilních druhů tohoto rodu na světě. Odontomachus paleomyagra byl nalezen v lomě Bílina nedaleko Mostu. Česky to znamená antická myší past. Než ale odkolejím úplně, Rixosus je opravdu krásný druh se zbarvením, která bych vystihl jako pryskyřicové. Hlavní je hnědá s načervenalou hlavou a žlutými nohami. Ty nohy jsou opravdu dlouhé a nadnáší je tak vysoko, že se blbě fotí. Používají je také jako účinné upevnění při souboji. Roztáhnu je do stran a takový moučňák se pak může marně snažit rolovat. Rozlišení různých druhů mravenců s pastěvými čelistmi si necháme na další video. Z první Singularis and on top se to semlalo jako tragédie s nadějným průběhem. Po ztrátě dělnic díky nekvalitnímu odeslání a královně v horší kondici jsem přemýšlel, jak jí pomoci. V jejich první videu jsem špatně popsal podmínky k jejich chovu, takže to tentokrát napravím. Pro půdně hnízdící druhy bude vždy nejlepší půda, takže jsem připravil směs listů, písku a lignocelu. Tato směs je špatně. Ideálně chcete listovku nebo jehličnatku a rašelinu. Lignocel netvoří skvělou půdu a drží v sobě plísně. Na spod jsem dal ještě trochu sádry pro stabilnější držení vody. Vytvořil jsem malou komůrku, na kterou jsem umístil kousek akrylového sklíčka. Na něj jsem položil kámen s přilepenou podložkou na nábytek proti poškrábání. Jen bych chtěl zdůraznit, že tento setup nekopírujte, nebyly to dobré nápady. Královna se tam hned nastěhovala a za týden měla nová vajíčka. Měsíce mi nekontroloval, jen udržoval velmi vysokou vlhkost a i když to nejde vidět, měla už larvy druhého sleku. Po měsíci a půl jsem se těšil z prvních kukel. Pak to přišlo. Camponotus nicobarensis se dali na úběh a během pár hodin zvládli napadnout okolní otevřené setupy. Singulariska vypnula přes 10 těch oranžových, přišla o část potomstva, ale utrpěla hlavně stresem. Po měsíci od toho jsem byl na 10 dní pryč a protože setup nikdo během toho nezblhčil, překonala olejovou bariéru a já ji našel mrtvou mezi kabely. Ze všech těch hloupostí jsem se poučil a po roce jsem byl ready na druhý pokus. Druhý pokus nezačal perfektně, ale už jsem věděl, co dělat, takže dnes kolonie prosperuje. Krátce po příjezdu kolonie umřel jediný její major a další 3 dělnice. Počet se tedy snížil na 12 dělnic a pár larev. Jejich zkumavku jsem položil do 3-litrové krabice se stejnou, ale vyšší vrstvou substrátu, jako mají rixíci. Ta zkumavka už skoro neměla vodu, tak jsem vedle ní umístil ještě jednu a obě jsem zastínil alobalem. Tihle mravenci žijí z cukrů, proto mají v napájce neustálý přístup k cukrovodě. Většinou je nepozoruji, že by projevovali větší zájem o hmyz, ale nakonec si kousek červa do skumavky zatáhnou. Rixíci bariéru nepotřebují a u Singularis zatím žádnou nemám. Do takto vlhkého formikária není možné dát mastkovou bariéru, ta je efektivní pouze v suchých arénách. Do vlhčích se dá použít fluon, který zatím nemám, ale ani ten není v takové vlhkosti 100%. Olejové bariéry se moc nepoužívají a spíše škodí, když se na ně mravenci nalepí. Na boxu je tady víko, které má mikrodírky, které za tu dobu k ventilaci stačily. Pokud by to bylo potřeba, udělal bych díru a přesně dal husté kovové pletivo. Singularis vyhovuje nízká teplota. Většinou pocházejí z vlhkých vysokohorských deštných lesů Thajska, z čehož vyplývá nízká teplota 19 až 25 stupňů Celsia
a vysoká relativní vlhkost 80-90%. Přes léto je teplota u mě v pokoji trochu vyšší, ale pokud nebude dlouhodobě přes 27 stupňů, nemělo by jim to vadit. Záběry mám horší, protože se od těch velkých zkumavek světlo hodně odráží. V té zkumavce bez vody vydrželi snad 3 měsíce, než se přestěhovali. To jasně ukazuje, že vlhkost v boxu byla dostatečně vysoko. Vývoj larev trvá možná měsíc až dva, to budu muset ještě změřit. Nicméně první kukla v kokonu se objevila koncem března a první mladá dělnice na začátku června, což znamená přes 2 měsíce vývoj kukly. Naštěstí, pokud má kolonie správné podmínky a dostatek potravy, mají mnoho plodu, tudíž se nestane, že by kolonie rostla tak pomalu jako naše velké Campanotus. Mladé dělnice mění barvu z šedobílého těla se žlutavou přes oranžovou a nakonec červenou hlavou. Záleží, jak silným a zbarveným světlem si na ně posvítíte. Singuláry jsou mravenci s převážně noční aktivitou, ale doma je většinou uvidíte běhat i během dne. Více informací postupně přidávám na jejich profil druhu na formikaristice.cz. Profil pro Odontomachus a Odontoponaru přidám zase někdy v budoucnu. Další nejasnosti o jejich chovu zodpovím v komentářích. Campanotus sexutatus, to je trošku sasy jméno, že jo? Ale neplete si latinský 6 s pohlavním stykem, to je podstatné jméno concubitus, které se skloňuje podle čtvrté deklinace. Tohle naštěstí není hodina latiny, tak pojďme na amerického mravence. Ano, tohle je můj první americký, přesně jihoamerický druh. Byl mi prodán jako mravenec 6 skvrný z Guajány. Tento campo patří do podrodu Myrmosphincta s dalšími 5 druhy. To všechno, co se aktuálně považuje za druh sexutatus, ale může být doopravdy několik podobných druhů. Je totiž rozšířen po obrovské ploše a je dokonce nepůvodní na severoamerické Floridě. Moje královna nemá 6 viditelných skvrn jako na těchto fotkách, ale jen 2 nevýrazné na druhém zadečkovém tergitu. Jenomže barva vůbec nemusí souviset s tím, jaký to je druh. Je také možné, že se jedná o jiný druh tohoto podrodu, to se ale špatně determinuje, díky nedostatku fotek a mému nedostatku času na identifikaci podle klíčů. Navíc je identifikace složitá bez dělnic, na královny často nejsou klíče. 2 ze 3 královen zemřely krátce po příjezdu, 3. z nich si nikdy nezhodila křídla, takže si nejsem jistý, jestli je spářená. Opakovaně jsem jí dával kukly jiných Campanotus, například Parius a naposled i Campanotus maculatus. Míchání druhů pomocí broodboostu je něco, co zkouším už delší dobu. Pokud se chcete zapojit i vy, pošlete mi zprávu na sociálních sítích. Campanotus parius vždy skončil mrtvými dělnicemi, protože jsem je musel tahat z kokonu a ručně se to dělá špatně. Tato královna to nezvládne sama, možná je na ní kokon moc tuhý, nebo nepozná, že mladá dělnice potřebuje pomoc ven. Úspěšná ale byla dělnice maculatus. Budu doufat, že se to změní k lepšímu. Její vlastní kukla totiž skončila takto. Nejde ani poznat, jestli to byla dělnice nebo samec z neoplodněného vajíčka. Královně jsem se rozhodl ustřihnout křídla, která jí zavazala. Zjistil jsem, že jí na nich dokonce rostla plíseň. Zkumavka, ve které nyní jsou, také není čistá, takže výměna přijde brzy. Mají tam několik vajíček, což je pozitivní. Ale jen doufám, že ta broodboostlá dělnice maculatus nebyla příčina smrti té kukly sexutatus. Druh je to arborikolní, bydlící na stromech, ale podle deníků, co jsem našel, je chov ve zkumavce možný. Preferují totiž asi vyšší vlhkost a na některých fotkách mají i hliněná hnízda na listech stromů. Pokud se mi podaří tuto kolonii vychovat, budu to považovat za extrémní úspěch. Už 4 měsíce, co vyšlo poslední video. No jo, já vím, nemusíte mi to pořád v komentářích psát. Dělám si srandu. Teď vám tak maximálně můžu ukázat klipy z videí, která snad někdy uvidíte. Na univerzitě toho mám dost a když se tomu přidají další povinnosti, čas tvoření videí zmizí. Alespoň se snažím udělat menší videjka ve formě shorts. A vím, že to dlouhá videa nikdy nenahradí. Nevím, jak bych učil nějakého editora 6 let znalostí chovu mravenců, aby mohl stříhat moje videa, ale popřemýšlím o tom. Třeba se někdy někdo najde. Jestli jste editor a hledáte práci, mám natočeno na 3 roky dopředu, tak se ozvěte. Dokoukat se až sem je opravdu úctyhodný počin.
Takže vy, co jste to zvládli, mi do komentářů napište, jak jste se dneska měli ve škole, v práci, na brigádě nebo dovolené a jaké máte nové chovatelské úspěchy. Rád si to přečtu. Díky moc za sledování a někdy začnu roku u dalšího videa. Čau.